Tak tohle to je ta daň za splněný dětský sen. Hey, what's up, guys? Hey guys, we are here in Germany. Nazdárek, nazdar bazar, já se hlásím s dalším vlogiskem a jak můžete vidět, je tady BFF, všechny písmenka světa, Willy V. A my jsme teďka v Německu na Grand Opening Bike Park tady. Zela Meliš. Zela Meliš, takhle se to píše, všichni si to najdete, je to samozřejmě bike park od firmy Radquartier. Máme tady připravený dvě liney, taková menší lanička a větší, obě ty liney končí tamhletím mult jump, takže skok do kury, dva odrazy, takže se samozřejmě můžete těšit na záběry synchro s tímhletím felákem, je zpátky po zranění a samozřejmě je hladové jako za mladá, takže se těšíme. Bylo to dlouhý. Dlouhý čekání, ale samozřejmě občas je potřeba trošičku upustit páru, odpočinout si, aby pak to stálo ještě víc za to. Teď jsem viděl Ríša Zelenka dával na storyčko, že prime time muže začíná ve 30 letech a já jsem čerstvě třicátník, takže je to tady. Takže můj čas už běží 4 roky a já jsem to moc nevyužil. Ne, samozřejmě, my jsme oba spokojení, šťastní lidé, jsme rádi, že jsme tu, takže za chvilku se lehce rozcvičíme, připravíme babety, mezi tím se samozřejmě připraví tady zázemí, protože je to samozřejmě opening, do toho děti, grilovačka, muzika, se vším všudy, program plný zábavy, takže my to za chvilku rozjedeme, Vilda už tady hledá na Instagramu samozřejmě nějaký ty tipy a triky, co tady dneska bude. Máš něco, co bys tady dneska chtěl dát? Tak po dlouhé době to froníčko tady na malém skoku by bylo docela v pohodě. Takže František nás dneska neměl. A samozřejmě, kdyby to bylo side by side tady ty vole takže s velkým bráchou. Dáme tak... si synchríčko, no. Je teda pak vždycky blbý, že já jedu froňo s Vildou, tak já si pak musím lehnout a on jde dál, takže jsem jakoby zablázna, ale samozřejmě já to dělám kvůli lidem, protože oni to mají rádi a samozřejmě ta realita klepe na dveře, takže musíme ukázat, že i ti největší dříči občas padnou a musí si ustlat tady do kůry, takže jsme rádi, že tady je trošku vlhká, ale pomale nám vychází sluníčko. Právě když... to nás aspoň donutí do toho nepadat, jak ano, to je mokré. Ano, ano, ale tak to slyšíte sami. Nic, máme tady první intro přes 2 minuty, nechceme nás zdržovat hloupýma řečma, jdeme to tady dát do vůně a za chvilku se můžete těšit na ježdění. I přesto, že bike park je brutálně shapely, tak Vildovi se tady něco málo nezdálo, tak říkal, že si to tady trošku doladí. Já jsem chtěl jenom dělat jeden záběr pro ty, který se mysleli, že jsem nikdy nedržel lopatu v ruce, tak teď, yes, teď je to tady oficiální a tady hlavně skok do klopenky, což vypadá docela dobře. Co to říkáš? Je to dobrý. Tak my už tady rozjíždíme projekt dopad z kůry. Samozřejmě to je věc, o kterou se musí starat, takže tady borci dvakrát vynechali, ale my chceme padat jako do pezinky. Vilda, aby si tu nohu nějak moc nepromasíroval tady, tak to chcete měkoučky, takže můžete vidět, hákuje i Vilda, což je velká podívaná. Já samozřejmě taky akorát teď teda opravdu stojím, ani se dělám, ale to je teďka jenom protože točím. Tady už se dělá výzdoba. To bylo taky napůl kamarádský jenom, tady tahle věc. Tam už jsou balónky, skoky, šejplí, všechno jsme to ještě projeli. Byla tady v noci bouřka, takže dáme si to do takové fáze, do jaký to chceme mít, aby jsme měli pak zbytečné výmluvy a mohli to pořádně rozjet. Tak jak můžete vidět, my jsme na sebe hodili hadry, chrániče, helmy. Já jsem si teda helmu dokonce dal na hlavu a zapnul jsem si, to bylo trošku unáhlený. Ale za chvilku promluví starosta, my si dáme pár prvních jíst, ani netrénujeme, prostě to rozjedeme všichni z první a pak si dáme hodinovou pauzu, lehký občerstvení a jdeme na ostrou show. Všechno jdeme z první, protože jsme skoro ostřílení kluci. Tak takhle hezky se tady o nás starají. Dortík, kafíčko, catering,
pití, dorty, párky, všechno gratis tady pro tuhle partu lidí, která přišla se pojít na dnešní show. Tady jeden povaleč z Česka, který je tak líný, že si ani pro ten dort nezajde. Drei, zwei, eins. Tak pojď. Guten Thomas, André Weidi, und das sieht sehr gut aus. Schön hoch hier in die Rosti. Und genau, da müssen wir aufpassen, das sieht sehr gut aus. Yes. To je dobrý, ale? To je dobrý. To je dobrý. A to se super geklappt, würde ich sagen. Und dann sehen wir das so aus. Damit dann einfach locker. Ach, genau, wieder ein Bild fahren kann. Genau, wichtig hierbei ist, einmal die Geschwindigkeit zu checken, nicht zu sagen, dass wir fahren. Jetzt muss man am Barsch mit einmal kurz den Lenker drüber. Genau, das geht nicht. Hochfahren, der Weg. Yes. Also aufpassen am Anfang, am besten nicht zu schnell fahren, wenn das erste Mal fahrt. Jo, to je dost dobrý. Let's go. Hey boys. Let's go. Schön von Absprung bis Landung wieder fliegt. Das heißt, man kann sich locker auf Handkosten. Yes. Oh. Schon, dass man sich hier auch wieder am Start sind. Am besten. Variace všechno je ložení. Já! Oj, oj! Aber Bas und die X-Ray ein Pilot, jawohl! Gebaut sind auch jetzt schon die Frauen, die müssen oder haben noch mal was. Let's go! Yes! Steine seht. Genau, da kann das Wasser schon ablaufen und dadurch, dass das Ganze hier schön am Hang gebaut ist, ist man das Ganze auch voll wieder fahren kann. Ah, da guck ich so, Kameri! Tak dali jsme asi 10 jíst a zjistili jsme, že to je třeba 16 tisíckrát lepší, než jsme si mysleli. Je to přesně setup, který by člověk chtěl mít na zahradě, protože tohle je prostě optimální velikost. Je to jednoduchý, dá se to jezdit na dirtovým kole, na endurku, na sezdňáku, na koloběžce, tady přesně týpek jede na sezdňáku. Takže na všech kolech prostě lítá to úplně přesně, jak člověk potřebuje, může si to prostě vytáhnout, může to protlumit, na konci skok do kůry a nakonec vlastně je to takový rádoby kruh a prostě člověk dojede po té kůře tady a vlastně zase se na startu. Takže dokonalý setup. Češi. Thank you.
Okay. Šmuc. Bin ich gespannt, Barstool, was ist das? Das ist, wenn man in der Luft einmal den Lenker dreht, den wieder fängt. Jawohl! Yeah. Einmal Hände zusammen hier, nochmal ein Barstool hinterher. Da muss man aufpassen, dass man da noch genug Kabel hat. Weil hinterher bleibt so ein Ratter hinterher stehen. Aber der weiß da ganz genau, wie auch das funktioniert. Genau, sehr schön! Schöne 360er, jawohl! Ja. Takže show pokračuje, tady se skáče přes děti. Samozřejmě je to velká stresující situace pro obě strany, ale povedlo se to a jdeme dál. Yeah, let's go. You go first, guys. Enjoy. Hey! Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Schöner Und dann würde ich sagen, 3, 2, 1 und der Fliegenschatz. Jawohl, sehr cool. Tady je důležitá taktika. Ja, und da fliegen wir ein paar Shots, jawohl. Almost. Brauchen wir einfach ein bisschen. Und dann schütteln wir euch. Also, macht mal ein bisschen Lärm für die beiden. Für den Thomas und für die beiden. Und dann sind wir nochmal schön hier. Ja! Tak jste to viděli sami, trvalo to, ale nakonec jsem to utáhl klasický never give up, takže nevzdáváme se, samozřejmě to nebylo úplně tak, jak jsem chtěl, ale jsem rád, že to tam nakonec spadlo a teď jdeme na podpisovku a pak jdeme šerdit s borcama. A docela fuška, takže jsem se docela zarychal, ale tak to má vypadat. Yeah.
Jo, tak takhle to může vypadat, když odjezdíte show v Německu, dostanete párek v housce, což je samozřejmě naše oblíbený bavorský jídlo. Máme ten týbek zaloben s tím gripem, ty váš, představ si. Aha, tady Vildovi nesedí grip u přestavce, speciální grip, ale samozřejmě jak se teďka soustředil víc na ty párky, protože svačina tě nemine, ještě nás čeká gulášová polévka a také dort jahodový anebo klasický typický štrudl jablečný. Samozřejmě lidi, co mě, kdo mě zná, tak ví, že já mám rád sladký. Tak ještě jsem zpět, už to měl být závěr tohoto vlogu, ale teď jsme se nasvačili a já už teda jezdit nejdu, protože my jsme teda toho najezdili docela dost dneska, ale máme tady lehkou výzvičku, takže tamhle kolege se chystá vodit svůj první flip a přijde mu, že tenhle ten skok je ten nejvhodnější, protože má pravdu a ten skok je opravdu super na to, aby si tady někdo vyzkoušel třeba 3-6 flipat, prostě tady tyhle ty triky, nicméně dneska tady bylo hodně lidí, hodně kluků, hodně dětí, kteří ty flipy 3-6 tady otáčeli, takže si myslím, že by to mohlo dopadnout i v jeho případě. Samozřejmě mu to tady trošku přikrmíme, kdyby náhodou, což samozřejmě se nestane, ale kdyby náhodou, tak ať to je v bezpečí, všechno v allrightu. A hlavně říkal, že si dal 5 pokusů do airbagu a z toho dal 2 ty flipy, takže to je taková bilance lehce pod 50%, ale je to tady, chceme to vidět, Rakiádo, já se tady přemístím na druhou stranu, vlastně některý kicker pad, já jsem velký, ten je jednodušší, nicméně pádluj, čekáme jenom na tebe. Tak tohle bylo těsný, kdybys to nezahodil, Draku, bylo to tam, ale to si ze mě děláš stranu. Tamhle dostal velký potlesk, já jsem se snažil fandit, ale bohužel zůstaň na tom kole, Drak. Dokonce tady řádí borci na elektrokole, flipa a tady borec normálně s... už tam toho rozmíku a tady borec normálně s košíkem takovým, když jsem to nestíhal všechno, co se tady děje. Jede jeden týpek za druhým, je to tady rozjetý jako vlak, ale tamhle je náš favorit. Jdeme na to. Tak jo, už nám jede. Teď už to tam padne, je mi to úplně jasný, co se teďka stane. Tady propuknou velký oslavy. No kámo, to chybělo, ale malinko, Drakiádo. Yes, pojď si, běž, jsi mladý kůň, běž nahoru. Já ti to odstartu a teď už to dáš. Tak samozřejmě do třetice všeho dobrýho. Blíží se nám to. Pojď, nepropadej panice, pojď si. Jo! Nehaž tím kolem, nejsi sponzorovaný. Rozseká noha, ani o tom neví, ale je to tady. Je to tam. Díky, Draku. Ty jsi drak, ty, já tě nepoznávám. Nice. Tak tohle to je ta daň za splněný dětský sen. Jo, tady trošku to tam leze, bílý. Byla to rána jako do piana, naštěstí nemá ty nejbrutálnější pedály zemní koule, takže ho to jen tak trošku polechtalo na spodek, ale tak je to má vypadat. Tak den D je u konce. A my jsme si to užili aspoň trošičku tak jako mi, protože to byla jízda. A další týden se pokračuje.